Takže ahoj, já tě zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a kdo ještě nemá odběr, budu moc ráda za odběr. Dneska se podíváme na kousek záznamu z TikToku a něco z Instagramu. Jinak jak na začátku můžeme vidět, Adela ještě nesundala jejich oblečení z Red Face. Stále ho nosí na sobě, očividně s ním spí, maximálně si ho vysleče na to, když se jde umýt. Když nevím, jestli ona se chodí vůbec mít. Má a ještě dokonce jejich klíčenku na sobě. Adélo, prosím tě, sundej to. Teďkom tam v té práci nejsi. Nepotřebuješ to mít na sobě. Můžeš si obléct konečně svoje vlastní oblečení? Co to dělám? Upravuju si desky na pracovní smlouvu, víš? Takže Adélka nám dostala práci v Red Face, nebo spíš brigádu. Na pár hodin, za měsíc a hnedka si musí ozdobit desky, kde bude mít pracovní smlouvu. Adelo, to jsme dělali jako děcka, když nám bylo 15 let, jsme si ozdobovali sešity, obaly a tak dále. Ne teďkom ve 30 letech, já vím, máš z toho radost. Ale já si myslím, že ti to stejně dlouho nevydrží. Přijde to na tebe, budeš mít různé nemoce a tak dále, takže si myslím, že to dopadne jako všechno. Já na jeho streamy nechodím a ani mě to nezajímá, takže to je jasný, že budu s Honzou to slavit Vánoce, Honza i chce. My jsme se kvůli tomu i hádali jako ze srandy, že prej on půjde do kuchyně, že on bude dělat to bramborový salát. Jako já si nemyslím, že ta hádka proběhla nějak ze srandy. Já si myslím, že Honza si řekl, že ona prostě vařit neumí, tak proto on udělá bramborový salát. Já nevím, jestli Honza umí bramborový salát, ale myslím si, že to tak těžké není. Prostě si najde recept nebo udělá podle toho, co má rád, jako bramborový salát. A Adela mu to očividně zakázala, proto se kvůli tomu hádali a teďkom říká, že ze srandy. Adelo, prosím tě, nech ho na Vánoce udělat ten bramborový salát, nech ho na Vánoce udělat ten řízek. Ať konečně se pořádně najíte, ať furt nemá zažívací problémy. Tak to je jasně, tak je něco udělat, dítě furt u počítače. Není furt u počítače, on je večer jenom u počítače. Holka docela dobře ona. Jinak prosím tě, Adelo, je furt u počítače. A když není u počítače, tak leží na posteli, je na telefonu, nic jiného nedělá a nebude s tebou ven. Prostě on nemá co jiného na práci, chápeš to? On klidně může vařit, když ty nejsi prostě schopna vařit za celý den. Když jsi doma, tak to může dělat on. Chápeš to? Prostě on nemá nic na práci, do práce nechodí. Už to prostě pochop. Ne teďkon, u počítače. Jo, ale protože to, on dělá stream, že jo, ale jinak přes den jsme spolu venku. Jo, on streamuje teďkon, jo. No. Tak ho aspoň pozdravuj. To jsou ty holky, co v minulým streamu nabízely tvoje telefonní číslo na odběr, cože? Stream to bude čoromoro u nich doma. Aďo! Aďo! A až se vypne stream, tak s tebou, Honza, no, Bůh ví. Bohužel ne, když ho bolí to břicho. A co s ním má? Tepeci? Já nevím, my jsme byli v lékárně, jsme chtěli nějaký lék na bolest. A oni říkali, že jestli to nepřestane, tak mají ráno k obvoděčce. Jako já se ani nedivím, že Honzu bolí břicho. Nedivím se. Adelo, to tvoje vaření je příšerné. Ani podle internetu neumíš vařit. Neumíš si nic najít, furt si objednáváte jídla. Já se prostě nedivím, že ho bolí břicho. Kdyby taky bolelo břicho. Ten kluk asi odolný prostě není. Prostě očividně, Adelo, by si měla začít pořádně něco dělat. Doma, začít vařit, dělat snídaně, dělat oběd, dělat večeře a potom možná bude vám líp a i tobě. Jako vážíš 39 kilo, uvědomuji si to vůbec? Adelo, začni pořádně jíst a i Honza a potom nebudete mít takové problémy, jako máte. Prejtete, co nejsou město, ale lifestyle. To ne, asi.
čemu si grad face? Představ si proto, abych tam pracovala. Představ... K čemu si grad face? Ne, nejsi tam proto, aby si pracovala. Ty tam si proto, aby si ukázala lidem zase opět. V tvojí hlavě to probíhá totiž úplně jinak. Žádná práce. Hlavně, aby si tam ukázala. Děkuji lidi, já se tady chci vyjádřit jenom k mojí druhý nový práci, což je organizace Red Face. Vy furt píšete mi na sociálních sítích, že jim napíšete, jo, abyste mi prostě zničili práci. Hello, žádná práce, brigáda. Stejně nechápu, proč tam vůbec jsi, když ty si neumíš ani pořádně vyjadřovat. Nerozumíš tomu, tak já nevím, proč tam stejně jsi. Možná kvůli tomu, aby měli nějaké diváky, nebo já fakt nevím. Ale prostě, abych tě tam nevzala. Přijdeš mi tam zbytečná. Ale uvědomte si, že cokoliv okomentujete Red Face jako za videa, nebo že jim budete psát i organizaci, vám nepomůže. Oni znají moji minulost. Oni vědí, jak se na internetu a na streamech chovám. Jo, a kdyby chtěli, tak mě práci u nich nenabídnou. Já už jsem dokonce, myslím, že včera to bylo, jsem dostala už i pracovní smlouvu. Aďo, to jsi úplně hrdinka, tyjo. Ty jsi dostala pracovní smlouvu. Po několika letech, co sedíš doma na zadku, jsi dostala poprvé pracovní smlouvu. Vlastně ani nevíš, kdy jsi ji přesně dostala. Takže vy s tím neuděláte nic. A můžete jim psát a komentovat, co chcete. Oni mě mají rádi. Jo, a vědí, že jsem hodná a že se dokážu změnit. Ano, Adelo, ty dokážeš být hodná. A víš kdy? Když tam jsou kamery a cizí lidi venku. To umíš být hodná. Ano, to mi je úplně jasné. Tam se přetvařuješ. Ale když jsi doma s Honzou, tak hodná nejsi. Nebo když zapneš stream, tak taky hodná nejsi. To by si měla změnit. Ale ty tvoje změny, to známe. Už slibuješ půl roku, nebo jak dlouho, že se změníš. To ještě před Davidem si vlastně slibovala, jak se změníš a tak dále. A žádné změny absolutně neproběhly. Možná tak horšímu. Takže si tady přestaň vymýšlet, že se neustále změníš a dokaž to, Adelo. Vy jenom závidíte, že jsem začala pracovat pro organizaci Red Face. A budu to opakovat po... Adelo, my ti nemáme co závidět. Nemáme ti co závidět. Ty jsi totiž úplně mimo. Ty si myslíš, že ti všichni závidí, ale přitom ti nikdo absolutně v životě nezáviděl. Nemá co. Pořád. Organizace Red Face je lepší než nějaký Clash of the Stars. Ještě uvidí. No jasně. Organizace Red Face je teďkom lepší než Clash. A víte proč? Protože Adelu tam přijmuli jako nějakou brigadnici. A do Clashe ne. Kdyby to bylo naopak, tak zase o té druhé organizaci mluví, že je lepší a ta druhá je horší. To je prostě úplně jasné, Adelo. Víte. Tak a tady vidíme, že Honza už se připravuje na svůj zápas, který si myslím stejně, že neproběhne. Prostě si to myslím, že nic se takového neuskuteční. Prostě já si myslím, že Adela dostane nějaké ty nemoce, že bude na tom špatně a zůstane doma a žádný zápas nebude. Prostě to si myslím. Jinak, Adelo, vidím tam opět rikouška zavřeného za dveřma. Proč je za těma dveřma? Proč? Jako máš nějaký důvod, že tam je zase zavřený? Jde vidět, Adelo, za tím sklem. Takže tady prosím tě lidem nelží, že rikouška nezavíráš. Očividně ho zavíráš. Teďkom to dej vidět. Sice není v koupelně, ale je v chodbě zavřený. Tak jo, tanečníku, já už makám, ale to ty máš zatím plnou hubu keců. Plnou pusu keců měl Honza, ale jako dobré. Jinak viděla jsem jeho prostě protivníka, kdo mají proti němu. Já si myslím, že Honzo, ty jako dopadneš hodně špatně. Jako sice nevypadá ten kluk druhý, jako že by byl nějak namakaný, jenže ty si prostě ztratil koule už předtím. Už jak jsi nastoupil do tady toho vztahu, takže si myslím, že prostě dopadneš špatně. Jak se ukáže. Takže lidi, jsme na konci videa. Jinak Adela stále nemá žádný pronájem. Stále si asi očividně nic nehledá. Očividně jí je to úplně jedno. Já nevím, na co furt čeká. Asi má podle ní dost času. Já teda doufám, že skončí pod mostem.
tam by to bylo pro ní nejlepší, protože za ty lži si to zaslouží. Jinak tady to video je kratší, co vám to nevadí. A já doufám, že příští video konečně bude nějaký haul, protože očividně má málo peněz a očividně poslední dobou nic nenatáčí. Jinak já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže papa.